Piráti z Karibiku nebo Harry Potter? Neviděl jsem ani jedno, takže je mi to jedno. Co u holek nesnášíš? Nesnáším, když jsou krávy. Nejšílenější díl One Man Show? Pane bože, nejšílenější asi bylo stát, stát s Justinem Bieberem v útrobách outu Areny a čekat, až mi nakouří. Nejhorší jídlo, co si kdy jedl? Nejhorší jídlo, co jsem kdy jedl? Vím, určitě něco, co uvařila moje, moje máma. I ta nikdy moc nešlo, vyhazoval jsem do z okna. Tak to byly asi hrozný, hrozný blivajzy, no. Co je tvůj hnací motor? Můj hnací motor? Strach a ambice. Čím někdo napálil nejvíc tebe? Myslím, že se to ještě nikomu nepodařilo. Což je hozená rukavice teďka, jo. No. Nejdražší zbytečnost, co jsi z kdy koupil? Nejdražší zbytečnost, co jsem si kdy koupil? Nekoupuju si zbytečnosti. Na co nemáš koule? Cože, co ty za otázku. <laughs> Jak by se jmenoval tvůj syn? Asi Kamil, ne? <laughs> Největší trapas v životě? Největší trapas v životě bylo, když jsem se podělal ve školce, a mě se líbila strašně jedna holka, jmenovala se Broňa. A oni mě tam pak sprchovali veřejně před těma všema dětskama i před tou Broňou, jak, jak jsem byl podělaný ten zadek. A pak ještě jedno, když jsem byl na internátě navštívit holky, které se mi strašně líbily, jednu jsem chtěl. A Odcházel jsem od nich z bytu potichu potom jako domů, nebo měl jsem za úkol potichu odejít domů, protože dole spali její rodiče. A já jsem cestou po těch schodech vzal květináč, obrovský, takovou tu palmu, která udělal. A celá se tam prostě kompletně vysypala asi ze dvou pater, prostě 68 schodů, prostě tam jelo dolů. No, tak to bylo, to bylo asi hrozné. Z čeho máš největší strach? Z čeho mám největší strach? A... Pane Bože, největší strach z toho, že sejdu z cesty. Co ti naposledy rozesmálo k slzám? Nejíc rozesmál, když se tam naposledy... Ah, boží, bože, boží. Bože. Hele, mám takového kamaráda. Je to tupej kripl. Takový a... A ten mě vždycky zaručeně, <laughs> zaručeně rozhodně jak slzám, že se jako válím smíchy, že to takový to, jak když to se sebou jako plásne mozem, že fakt se neudrží na nohu. Tak to spolu zažíváme. nevím, co to bylo. Co je lepší než sex? Lepší než sex? <laughs> Uh, úspěch. Životní moto? Tohle je život a nic víc už nebude. A na co bys se zeptal ty mě? Kdo vymyslel tuhle otázku nakonec? Naše šéfová. <laughs>